Takže, virtuální přátelé, zdravím vás, máme tu třetí díl. Konečně mám společnost, která jsem spolupracoval, což je Define. A jsem rád, protože kdyby to bylo kvalitní, bude super zvuk, super střih, bude to prostě top. Jedeme do Fitness Plus Club, do Horních Počernic. A koho tam jiného nemáme, než Kira. Na to jste všichni čekali, otázky jsou připravený, trénink jasný. A já jsem zvědavý, jak to dopadne. No. Jelikož mám trošku záda v háji, ale včera jsem dostal jakoby bedenní pás od G-Loves, což se docela vážím. Uvidíme, jak to bude fungovat, když to bude na hodno, tak vám to normálně řeknu. A vlastně předtím jsem byl odběrech krve, to všichni víte. A zjistil mi vlastně mám štítnou žlázu fakt jako trošku v háji. Tak to musíme řešit, no, proto forma není top. Ale to by mi určitě prominuté, protože jsem komedian a ne kulturista. Takže zatím. Takže přátelé, jsme u třetího dílu a s nikým jiným než s Kirem samozřejmě. Jo, takže co jste čekali, to jste chtěli, teď to tady máte. Zároveň jsem si uvědomil, že jak mám ten můj mobil, tak jsem poznámky měl ve starém mobilu, takže jdeme trošku na mostu. Co to je zajímavý, takže jsem trošku Honza Kraus Tommy, nevadí. A dneska sedíme na míče, protože to bílý křeslo, který znáte, který mám doma, to jsem prodal. Už je moc známý. Postřílel se tam hodně. Postřílel se tam hodně hostů. A 5000 let kdo dostane taky tak, takže v pohodě. Každopádně, asi se představ, první věc. Takže já jsem Kiro Markopoulos, většina mě určitě znáte. Někdo mě má rád, někdo mě miluje a někdo mě nesnáší teda, a což je úplně normální, si myslím. A dneska jsme tady jakoby v Puzu, což je jakoby moje nový fitko, kde teď často jsem, a odjedu tady dnes už přípravu, takže tady natočíme rozhovor nějaký teď a pak trénink a snad to bude dobrý video, no. Takže mám přibývají otázky v hlavě, tak Martin, budeme to pokládat rychle, bude to otázka. Takže určitě všechny zajímá, tvoje dětství, jaký bylo tvoje dětství? Byl jsi malý z prasný dítě? Moje dětství bylo u počítače, vlastně od 12 let do nějakých 19 jsem nevylezen z bytu skoro. Máma mi nosila mekáč každý den, já jsem hrál prostě celý den Call of Duty, že jo? Koukal jsem na filmy s titulkama anglickými, takže jsem se naučil titulky. Teda, naučil jsem se anglicky a v podstatě vlastně moje celá puberta byla prostě opačná jako u většiny lidí a neprožíval jsem to prostě způsobem kalení, způsobem prostě motání, prostě střídání holek, ale prostě u počítače v klidu a myslel jsem si, že vlastně můj život i tam skončí u toho počítače. Tak jsem vlastně prostě studoval vlastně ITáka, blablabla, a pak jsem zjistil, že to je vlastně úplná sračka, dělat to nechci, a začal jsem se dělat tohle, no, a vlastně po nějakých 17 zase jsem začal cvičit, do 20 jsem to jakoby nehrotil, jenom jsem cvičil, a od 20 už jsem začal prostě se stravou, ze vším, a dneska jsem tam, kde jsem prostě. Tak. To bylo asi začátku na vod, pak mám nějaký special otázky, jako ze všema. Takže. Co ti přijelo ke cvičení? Proč jsem šel tak a tej, hodně to stejí ošklivé, chtěl jsem holku. Chtěl jsem holku. A ty vlastně holku máš? Mám holku. Což je? Lenka Myslivcová. A kde jste se poznali? Poznali jsme se na tvý soutěži. Na tvý soutěži, no. A tak já jsem jí pak musel vykomplimentovat formu, že jo, ve zprávách. A už to padlo, prostě začal, první rande bylo čít samozřejmě. A bylo to tam ta chemie, láska, všechno a dotud jsme spolu prostě šťastní. Takže máme ke vztahu, abyste viděli všichni, že Kira není sám, osamělej. Ale dlouhý léta jsem byl osamělej. Jo, teď to zaplňuje ty mezery. Jako. Jo, no. A další otázky jsou následující. Proč jsi začal sypat? Proč jsi začal sypat? Co tě k tomu bylo? Proč jsi chtěl? Hele, asi vlastně šel jsem na první soutěž naturálně a poznal jsem prostě, že naturálně prostě ta forma neudělat, ale když chci prostě, protože já jsem měnil federaci z účelu, že jsem prostě nechtěl být kulturista, chtěl jsem dělat prostě spíš jakoby ten modelingový aspekt, aby tam byl, tak jsem měnil federaci na WBFF a v podstatě jsem
začal prostě sypat až od té doby, co jsem vlastně se začal připravovat tam, protože jsem viděl tu konkurenci, většinou tam jsou prostě starší chlapy, 25 až 30, tím pádem prostě jsme nějak museli dohnat, že jo, a prostě nevím, no, to si pak prostě přijde, ale myslím si, že jsem si splatil takový ten naturální dluh, když jsem prostě cvičil hodně dlouho naturálně, vím, jak prostě moje tělo funguje i bez sypání, i se sypáním už teď, a jsem spokojený prostě za ten způsob, který jsem si vybral, a to, že o tom mluvím veřejně, to je prostě jenom moje prostě morálka, nic víc. Když máš nějaký sen z dětství, co jsi splnil už? Určitě, je hodně. Vlastně největší. V tu dobu jako by byl největší, teď už není největší, ale samozřejmě to bylo auto nějaký hezký, že jo? Takže, jo, takže to. Určitě jsem si splnil ten největší jakoby cíl, no sen, a to je prostě živit se tím, co mě baví. A myslím si, že nic lepšího životu by nemůže, být prostě šťastný, mít prostě lásku, zdraví a dělat to, co tě baví. Vy se suvědomil, nebo by se rozhodl, že tě baví život? Proč se rozhodl, že tě baví život? Jo, protože... Vidí na to, že tě to může uživit. Jo, bylo to vlastně bylo to takový risk docela, protože jsem vlastně studoval vejšku tady v Praze a ITáka. A vlastně měl jsem před koncem semestru, a zároveň jsem se připravoval na soutěž, to bylo do Dánska tehdy, a v tu dobu jsem si vlastně říkal, vlastně, protože ta soutěž byla samozřejmě při konci semestru, jako to, jak to bývá vždycky, a bylo to takový, jako, že buď soutěž nebo škola, já jsem prostě řekl, že zkusím soutěž, školu jsem si posunul o rok, o semestr dál prostě, samozřejmě další semestr jsem šel na další soutěž, a prostě na školu jsem se prostě vykašlal. Bylo to prostě risk, protože v tu dobu jsem si jakoby skoro moc jakože nic nevydělal tady tím online coachingem, nějakýma jídelníčkama a tohle, jsem jednou za týden někomu udělal jídelníček a byl jsem rád, ale prostě tím, jak jsem se jakoby vypracoval, jak jsem vypracoval ze sociální sítě, tak prostě teď už je to jakoby docela pohodlný jakoby uživení a jsem spokojený. Určitě, další účast jsem tomu autu, to všichni zajímá. Jako Karol máš, všichni asi ví, jakože to zbýdí asi úplně všichni máš auto, takže ptát se co máš docela zbytší, ale co jsi měl za auto předtím určitě? Předtím jsem měl zrezavělý CCčko, který jsem musel dát do černý matný do dipu za 10 000, vypadalo tohle jak... Ale prodal za 4 kg. Vypadalo tohle jak auto z asfaltu, no a to, a vlastně to bylo v hrozném stavu docela. Jo, to ne, je to přes 300 tisíc, že jo, ale prostě chceš mi hezký auto a je jedno, jak kolik mám, je to, že jo. No a vlastně teďko A5-ku mám, no. A5-ku s hezkou barvou, no. Kterou hodně lidí obdivuje tu barvu, já sám ji obdivuju. Máš nějaký vysněný auto? Vysněný auto mám. No takhle, vysněný auto to beru třeba jako Aventador a takhle, jo. Ale jakoby budoucí auto, to budu mít určitě třeba R8. No, to je taková velký vysněný auto, který chci. Vyšší sam. Jo, no. R8 nebo prostě třeba GTR-ko, no. Teď si můžeme vrátit k tomu, co bys to doporučil svým morálem, se zvrátil. Mohl bys něco říct, jako, že na tohle se vysé, tohle nebude, tohle nebude, takhle. Něco, co bys pořádil sobě, nějakou jednou. Abych nepoznal tebe. Abych byl, protože pak od té věci jsem poznal vlastně Tondu, tak jsem se stal docela závislý na jídle. Ne, určitě ne, ale určitě, co bych si poradil, asi žít ten život trošičku jinak v té pubertě, protože vlastně v té pubertě to tělo prostě roste a vyvíjíš se, tím pádem prostě ten životní styl strašně je důležitý, jaký žiješ, a já jsem žil prostě v podstatě ten nejhorší, že jo. Takže asi bych změnil ten životní styl v té pubertě a to je možná všechno, protože všechno co jsem, čím jsem si jakoby prošel, tak všechno mělo nějaký svoje prostě ovoce, a i ty špatné věci prostě nakonec přinesly něco dobrýho. Takže asi takhle, no. Každopádně, kdyby si měl možnost zeptat se vševědomosti bez děláka na jakou věc, na co bys se zeptal? Na cokoliv? Jestli můžu sypat do konce života, nemůžu. Okay. Nebo jednou bych mohl sypat, abych neměl žádný zdravotní ty problémy. Ok, druhá otázka, když věděl, za roku učeš. Když se by začal dělat. Teď bys věděl, že prostě teďka chci jít za... Takže první věc, co by byla, abych šel prodat auto pod cenou, aby měl net cash. Druhá věc, bych sromážil úplně všechny peníze, co mám, a prostě letěl do Ameriky. Chtěl bych prostě procestovat, prostě užít si prostě Miami znovu, Los Angeles, Vegas, prostě prokalit to, prožrat to. Prostě, myslíte, že to je to úplně zasudnější? Určitě ne, ale jakoby tady ten životní styl je super, ale prostě jsou důležitější věci, než prostě nějaká postava.
Každopádně, nějaký nádor na dnešní světní cenu nebo Instagram cenu, tak ty mohli jednoduchý, co bys tak jako postihl nebo zejtoval? Hodně nejistoty, tam vidím. Hodně nejistoty tím, jak se lidi přetváří. Ty, co mají největší fanouškovskou základnu, jsou většinou ty, co jsou nejvíc jakoby neupřímný. A prostě, nevím, no, každý je svůj, každý dělá všechno, co, každý dělá prostě tu svoji věc pro svůj účel, ale, a já to dělám prostě trošku odlišně a za to prostě dostávám občas hejt, ale jako mi to vůbec nevadí. Každopádně, já mám něco pro hokej, mám něco pro hokej, holku máš, to jsem zjistil. Holku mám. Dokázal jsi mít holku, co netvičí? Hele, měl jsem, 4 roky v podstatě a zjistil jsem, že to nejde, protože jsme se viděli už jenom, když jsem měl čít. Takže jednou teď jsme se viděli. A byl to ještě nejde. Ale to super den, jako to takového, ale jí asi ne. A tím pádem teda, to je aktuální přítomní tolerově asi ten režim, že máte stejně, že jo? Samozřejmě, jo. Tam je stejně, že to pochopím, že to všichni víme v tomhle sportu, že tam je jenom pochopen, že tenhle sport ubližuje jenom blízký, kde nějakým okolo. Tam okolo se můžu smát, ale tam prostě nebude. Jenom se. Ale my musíme smát v pohodě, pozitivní člověk. Ale jako to ano, to je strašná výhoda toho, že prostě, když máš někoho, kdo dělá to stejný, tak prostě to jídlo si užíváte spolu úplně peckově, s tréninky, víš co, celý ten režim a není tam prostě nic, co by nás hodilo. Přesně, že jste prostě úplně fakt spolu, že chápete jeden druhý. Přesně, no. To je fakt jako strašně cený, si myslím, tak někoho jako najít. A teďka tím věcem, určitě jsi na trackmanu prsa. Že co? Zadek. A co ok, když jsi vybral, ale většinou mám po každý, no, prostě tak vezmu. Jakoby nemám, no, nikdy, přesně tak, nikdy jsem neměl jakoby furt stejný typ, ale jakože blondýny nebo černovásky, to vlastně vůbec mě docela jedno, ale prostě vždycky vybírám podle obličeje, to je první věc, která prostě u holky prostě musí být top obličej. Druhá věc je prostě ta morálka, že jo, hodnoty nějaký a třetí věc je postava, no. A prostě jako by postava se dá vždycky změnit, že jo? Ale prostě ten obličej a prostě ty hodnoty toho člověka tak nezměníš. Obličej, obličej se vůbec jako mění. Tam se že? Nejsou vůbec lepší. Jako za to pak se mi líbí, ale ty oči by si mohl na tužku vzadu. Každopádně, další otázka, kdyby byl nějaký, jakoby, kdyby jsi mohl mít den s jakýmkoliv člověkem na světě, nebo kdo žije, nežije, s kým bys ho chtěl strávit, jasně, s přítelky, s mámou, jasně, s kým se počítá. Nebo nějaká osobnost, nebo prostě někdo, s kým bys chtěl strávit, prostě den, jako, aby se něco dozvěděl, nebo užil si ho nějak, nebo prostě něco takový. Ale možná asi, tyhle, nevím, s nějakým hercem, kterýho prostě mám rád v dětství, třeba Vin Diesel, nebo Jason Statham, nebo Dwayne, přesně. Já si myslím, že takový den by byl strašně produktivní. Prostě dostat do věci. Na fotu. Jo, úplně, ale já jsem to přesně tak, jako tam jsme trénit, jo, a milion sklepití. Takže to je takhle, to je asi k tomu ještě, co chceš říct, asi, to jsem říkal, to chceš jako v nabě, nebo chceš do toho fotu. Není na baru, to je dobrý běh, jo. A proč chceš tam na ten fotu? Tak říkám, vlastně IFBB je prostě kulturistika pro mě, fyzik prostě ano, ale hlavně jakoby ta federace teda blbě, to v tom prostě nemá žádná politika prostě ani prostě, nevím jak to říct, no není tam prostě politika, ani zdaleka. Jako v IFBB určitě prostě neříkám, že tam je strašná politika, říkám, že prostě tam nějaký ty trenéři pomáhají a jakože vlastně trenéři a zároveň rozhodčí, to určitě pomáhají, si myslím, ale prostě ta federace, kterou já jsem si vybral, je pro mě spíš, co se týče do budoucna, je pro mě prospěšnější než IFBB. Takže asi tak. A uvidíme, co z toho vyleze, no, tento rok třeba. A to nejzajímavější, co všichni čekáte, teďka samozřejmě, budeme se bavit o zmrzlinách. Ne, já si dostanu, budeme to posypce. Takže, kdo je připravuje aktuálně? Připravuje mě Boston Lloyd. Ale to asi musí se najít, protože vyjde, to je blázen. Ale rozumí tomu, což je důležitý. Takže nás určitě zajímá, co teďka bude. Ty vole, to jsem si měl napsat. Ne, ale klasika, prostě testák dlouhej. Samozřejmě, jakoby se týče dávek, tak je nejvíce všech dalších těch látek. Nebo říkám přesně dávky, tak nechci rozobírat. Prostě klasika testák, nízký prostě dávky trénu.
aby tam byl nějaký anabolický účinek pořádně. A pak vlastně mám oxy, a to mám jenom 50 mg denně, ale další tam jsou věci prostě už jenom T3 a klen. Jo. A to je úplně v nízkých dávkách, mám půlku tablety T3 a jednu tabletu klenu zatím. A on byl na tom strašně rychle. Jako když se podíváte třeba, jak jsem vypadal před měsícem, tak si myslím, že to nemám něco stydět. A mám další prostě 6 měsíců na to udělat nějaký progres pořádný. Takže to. A ještě mám Rusia. Tady. A kam se připravuješ teda tím pánem? Jo, připravuju se nejspíš do Londýna, do O2 Areny, vlastně do WBFF. Bude to jako, jakoby svět. A tam bude vlastně amatéři jednu noc a profíci druhou noc. Takže vlastně kdybych vydal třeba amatéry, tak bych vydal můžu do profíku. A uvidíme, co bude. Tam je hlavně, to je hlavně jakoby nejprestižnější ta show, WBFF. Tím pádem prostě tam jsou jakoby velké šance se uchytit třeba u nějakých fotografů a tak, víš. Takže tak tam chci, a pokud prostě to nestihnu nebo to nevíde v Londýně, tak bych chtěl znova LA, což je dva měsíce po vlastně po těm mě. Takže asi tak. Takže jo, přátelé, jde se asi cvičit. Dneska spolu ramena, uvidíme, jak to bylo. Dávka nám neřekl, vole, protože to by zabil koně, že jo? A ty slyšel čurá. You've been given, never put up a fight. No city lights don't treat you like that. You know I'm never gonna lose you like that. Out on your own, you're not alone. When I'm around, you're going home. Where you belong. První je ten, že ta fotka, kterou jste viděli na úvodní fotce, to je jenom fotka, takže z toho nic nedělejte. Druhý fakt je, že pokud tohle video bude mít hodně sdílení, hodně komentářů, hodně lajků, tak se budeme točit videa hodně často a pro vás to bude docela přínos. A třetí bod je, jak jsme se vlastně s Tondou poznali. Poznali jsme spolu na soutěži, byli jsme spolu vlastně v kategorii, Tonda vyhrál, já jsem byl třetí. A od té doby jsme vlastně naši kamarádi, děláme všechno spolu, podnikáme spolu a teď budeme točit videa spolu. Takže díky za díl a já děkuju Tondovi a děkuju vám, že jste to shodili. Zatím čus. Třetí díl je za náma a mě zajímá, koho byste chtěli v dalším díle. Takže komentujte dole na YouTube, ať víme, koho byste tam chtěli nebo koho byste si představili a co vás zajímá. Já se budu těšit na vaše reakce. Čus.